Čau, vítám vás u dnešního ráno a dneska se pobavíme o sluchátkách. Dneska tady máme Sony VHC520, myslím. Kamo, Sony, vymyslete lepší názvy pro ty sluchátka. A potom tady taky máme Marshall Major 4. No a my se o nich dneska pobavíme. Nejdřív se ale povíme něco o těchto sluchátkách, co jsou teda ty Marshally. Já osobně je mám rok, myslím, že jo, bude to už rok. Tyhle ty sluchátka jsou jak Bluetooth, tak jsou možný připojit i přes jack, který přijde v balení. A já ty sluchátka miluju. Já ty sluchátka používám každý den, já je používám jak k stříhání videí, v každém videu jsem je použil, k poslechu, takže já je fakt mám rád. A používal jsem je s tímhletím telefonem, což je Samsung Galaxy S8, na kterém fungovaly skvěle, jo, poslouchal jsem na tom hudbu, přes Bluetooth, prostě skvělý, super. Tyhle ty sluchátka jsou fakt absolutní overkill, stojí něco kolem 3000 podle mě za sluchátka ideální cena. A teď přijde ten zlom v tomhle videu, proč mám tyhle sluchátka, proč, je to z jednoho prostého důvodu. Jestli jste viděli video před týdnem, což bylo o Apple, o iPhoneu 13, tyhle ty sluchátka jsou kompatibilní s iPhonem, tyhle ty ne. Nevím z jakého důvodu, zkoušel jsem i aplikaci Marshallu, kámo, doslova, proč tyhle ty sluchátka nejsou kompatibilní ani s tou aplikací? Co děláte v tom Marshallu fakt? No ale abychom se dostali teda k těmhletěm Sony VHC520, něco takového. Tak tyhle ty sluchátka stojí polovinu toho, co tyhle. Prostě je vidět, že Sony se snaží do unboxing nějaký jako terapie. Z nějakého unboxingu se snaží prostě dát co nejvíc peněz do právě modelu těch sluchátek. Je vidět, že i ten design není nějak extra. Tady vzadu jsou prostě tlačítka. Je to na C-čko, není tam jack. A prostě jako dobře sedí na uši a přichází ale problém, protože jsou jako velký ty sluchátka. Tohle vám nepomůže jako, pořád to zabírá hrozně místa, mi přijde. Zatímco prostě tyhle krásně vezmete a prostě je takhle, jako by zlomíte dovnitř. Vidíte tu úsporu toho místa? Vidíte jí? Jestli ne, tak já už fakt nevím. Prostě tyhle, ale jako sluchátka sami o sobě mají zvuk dobrý. Neříkám, že skvělej, ale dobrý. Tyhle ty mají určitě lepší. Tyhle ty sluchátka mají i dobrý ovládání, že tady máš jenom nahoru, zvýšíš hlasitost, dolů snížíš hlasitost, do strany, tak do jedné strany přepnete písničku, do druhé se vrátí tak předtím. Tady je to trochu náročnější, jelikož máte tam zase tři tlačítka, skip, vrátit se zpátky, ale ten prostřední zmáčknete a ono se to přepne do párovacího módu. To ne, že by to zastavilo písničku, ono se to přepne do párovacího módu. A když to podržíte, tak ty sluchátka vypnete a nebo zapnete. Sony, co děláte? Názvy neumíte a ovládání děláte složitě. Možná jsem ještě nepřišel na to, jak vypnout písničku, musím vždycky vytáhnout telefon a tam ji ručně vypnout. Což je jako malichernost, co tady teď řeším, ale prostě jako nějaký daily use, tak vás to jako bude štvát trochu, no. Ale jinak jako určitě, pokud nemáte iPhone a chcete mít nějaký kvalitní zvuk, tak jít do těhle. A pokud jste iPhone user a nemáte moc peněz na to, abyste si koupili něco to, tak si kupte tyhle, klidně. Jako určitě vystačí, ten zvuk je dobrý. Určitě pokud jste zvyklí na dražší sluchátka, tak ze začátku ten zvuk bude špatný pro vás a budete si říkat, tyjo, to je fakt hrozný, ale pak vás ten zvuk překvapí, pak už si zvyknete, pak vás to překvapí. Ale osobně bych vám doporučil rovnou jít do nějakých sluchátek, třeba právě od Sony, třeba za 6000, tam jsou fakt dobrý sluchátka. Prosím vás, nechtějte po mně název, jo, fakt ho nevím a ty názvy jsou fakt složitý. Takže než jít do dvou různých sluchátek, tak bych vám určitě doporučil jít do jedněch dražších. Určitě se to vyplatí. A ten zvuk, ten bude
jakože ten nebude dobrý, ten bude skvělej. Takže asi tak, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě se budete dát like, odběr, určitě mi dejte follow na Instagram, který máte dole v popisku, a mějte se, čau čau.